vítejte u videa, kde se společně podíváme na řešení druhého řádného termínu přímaček pro rok 2021. Takže v první úloze máme odmocnina 16 lomeno 0,1 plus 9. Takže nejdříve si teda upravíme zlomek pod tou odmocněnou, to znamená Napíšu si odmocnina a 16 děleno 0,1. Takže 16 děleno 0,1 je vlastně 160, protože 0,1 si můžu přepsat jako 16 lomeno 1 desetina. Jo, plus 1. No a když to dále upravím, tak budu mít vlastně složený zlomek a vynásobím. Vnější krát vnější, lomeno vnitřní na vnitřní. to znamená 16 krát 10 je 160, lomeno 1, to znamená 160 plus 9. A odmocnina ze 169 je 13. Takže tato odmocnina je rovna 13. Tak v, druze, v druhé úloze máme zase dvě uh, samostatné úlohy. V první části máme vypočítat kolikrát více je polovina z 240 minut než dvě třetiny z jedné hodiny. Takže my si spočítáme, kolik je polovina ze 240, to znamená, to je vlastně 240 děleno dvěma, což je teda 120 minut. Takže 120 minut je ta první část. A potom máme e, ještě e, dvě třetiny z hodiny, to znamená dvě třetiny ze 60 minut, což je teda dvě třetiny krát 60, což je 60 děleno 3 je 20, krát 2 je 40 minut. Tak a teďka je otázka, kolikrát je 120 větší než 40, jo? Tady to je krásně vidět, ale kdyby to nebylo vidět, tak bychom si napsali, že 120 je teda nějaké číslo krát 40, vydělili bychom 40 a k je tedy 120 děleno 43. To znamená 3 krát větší, jo? takže odpověď do záznamového archu bude 3. V úloze 2.2 máme čtyřúhelník, který vzal rozdělit na dva e, rovnoramené e, trouhelníky, jak je to na tom prvním obrázku, s tím, že první má obsah 1200 cm2 a druhý 0,2 m2. Nemo na dva shodné troúhelníky, kde, kde každý má obsah S3. A máme vypočítat decimetry čtverečních tenhle ten obsah. Tak, takže chtějí výsledek v decimetrech takže já bych si nejdříve všechno převedla tu S1 na decimetry čtvereční, to znamená vydělit s Takže 1200 cm čtverečních je 12 decimetrů čtverečních. Jo. A S2 taky převedu na decimetry čtvereční, takže tady naopak vynásobíme s Takže 0,2 krát 100 je tedy 20 decimetrů čtverečních. Tak, no a když ty obsahy sečtu, tak budu mít obsah celého toho čtyřúhelníku, to znamená celý obsah bude 32 dm čtvereční. No a jelikož ten obsah mám rozdělit na dva stejné trouhelníky, tak S3 potom bude vlastně 32 děleno dvěma, to znamená 16 dm čtvereční. Jo? A to je potom odpověď zase do archu. Tak, ve třetí úloze máme zlomky. Takže nejdříve máme tady složený zlomek v čitateli 2 minus 4 sedminy, takže převedeme se na společného jmenovatele, což budou 7. Takže budeme mít 2x7 14 minus 4, lomeno tady dvacetiny, to znamená, máme tady 3x21, což je 63 minus 13 takže budeme mít 14 minus 4 je 10 sedmin a vyjmenovat tady máme 51 dvacetin. Tak, teď si to převíšu teda na dva jednoduché zlomky, to znamená budu mít děleno 51 dvacetin, neboli to samé jako krát 21 50. Můžu zkrátit, tady budu mít 3 a 1 sedmičkou a tady zkrátím desítkou na jednu pětinu. Takže výsledek budou 3 pětiny. Tak v druhé části nejdříve si určitě upravíme závorku, protože celá závorka se má pak vynásobit 5, takže společný jmenovatel bude 40. Takže 3 krát 5 je 15, minus 2 krát 8 je 16, to celé krát 5, minus 3 čtvrtiny, to znamená, že budu mít 1, 40, mínus 1,40 samozřejmě, krát 5, mínus 3 čtvrtiny. Můžu zkrátit 5 na 1 osminu, takže budu mít mínus 1 osminu, mínus 3 čtvrtiny. A převedeme na osminy, takže budu mít mínus 1 osmina a ještě mínus 6, protože musíme rozšířit dvěma. Takže minus 7 osmin je potom výsledek. Tak a to je tedy třetí úloha. Hotová. Ve čtvrté úloze máme zase zjednodušování, to znamená výraz nesmí obsahovat závorky, takže roznásobíme a pokud to bude možné, tak ještě upravíme. To znamená 2 x 3x je 6x, minus x krát 3x je minus 3x nad druhou a potom tady máme minus 2x. Tak, ještě teda x můžu posčítat, to znamená, budu mít 4x minus 3x na druhou, jo? A už tím nic víc neudělám. Tak, v druhém případě máme umocnit, to znamená použít vlastně vzoreček a minus b, to na druhou, je tam sice zlomek, ale to určitě zvládneme, to znamená a na druhou, to znamená y na druhou, minus 2ab, to znamená 2 krát y krát jedna polovina plus b na druhou, to znamená minus jedna polovina, to celé na druhou je jedna čtvrtina. Takže výsledek y na druhou dvojky můžu zkrátit minus y plus jedna čtvrtina. Jo, a máme hotovo. No a ve třetí části máme zjednodušit a rozložit podle vzorce. Tak, takže máme vlastně rozklad nejdříve musíme teda zjednodušit, takže já si to teda upravím jako 25 jo, minus teda a na druhou minus 16, takže zbavím se nejdříve závorky. Teď si to upravíme, takže 25 minus 16 je 9 minus a na druhou. A teďka teda rozložíme podle vzorce, to znamená, musíme mít tvar součinu. To znamená, toto je vzorec a na druhou minus b na druhou, což je teda 3 plus a krát 3 minus a. Jo, když odmocním první člen, druhý člen, jednou dám plus, jednu minus, takže máme potom 3 plus a krát 3 minus a, nebo 3 minus a krát 3 plus a, to je to samé, jo. Jo, a máme tedy opět hotovo. Tak v páté úloze máme rovnice, to znamená zase nejdříve si se zbavím závorek, to znamená 2 krát 3,2 je 6,4 tomu x, jo, minus 2 x 2,3 jsou 4,6x. Samozřejmě mohli jsme nejdříve počítat závorky v závorce, jo, to znamená, kdo chce, může si nejdříve samozřejmě počítat, e, se rovná 2x minus 3,2 plus 2,3. Jo? Můžete samozřejmě že počítat, nejspíš to bude i jako příjemnější. Takže když já se to teďka tedy počítám, protože samozřejmě teď už je to třeba, tak mám tady 6,4 minus 4,6, což je 1,8x. Ještě dám si minus 2x na jednu stranu. A na pravé straně mám minus 3,2 plus 2,3, což je minus 0,9x. Takže na té levé straně budu mít 1,8x minus 2x, to je minus 0,2x, se rovná minus 0,9. Já si určitě vynásobím minus 10, ať se zbavíme jednak záporných čísel a jednak těch zlomků, to znamená, budu mít 2x se rovná 9 a když vydělím dvěma, jo, tak budu mít, že x je teda 9 polovin, Jo, komu víc vyhovují desetiná čísla, tak 4,5. Jo, samozřejmě můžeme dělat zkoušku, že to tak jako vychází, pokud jste měli čas, tak se třeba udělali, abyste měli kontrolu, že jste správně počítali, určitě to není nic proti ničemu. Tak, a ve druhé části máme zlomky, takže tady je fajn se vždycky zbavit těch zlomků, že vynásobím společným jmenovatelem, což by bude až, mám tady trojku, osmičku a čtyřku, takže je 24, takže si e, vynásobím, tak budu mít, na, e, budu mít vlastně 8 krát y plus 3, jo, protože 24 děleno 3 má 8, plus ta 24 děleno 8 jsou 3, krát 3 je 9, potom závorku jenom opíšu, se rovná, a teďka 24 děleno e, 4 má 6, takže 6 krát 2y minus 1 plus 24. Jo, 2y minus 1 a plus 24. Jo, a teďka roznásobíme, to znamená 8y plus 24 plus 9y plus 9 se rovná 12y minus 6 plus 24. Tak, dáme si y k sobě, to znamená tady budu mít 17y, když ještě odečtu těch 12, tak budu mít 5y a čísla mám tady 24, minus 6 je 18, minus 9 je 9 a ještě minus 24, takže to ještě napíšu 9 minus 24. Takže mám tady, že 5y se tedy rovná minus 15 a y, když vydělím 5, je minus 3. Jo? A máme tedy opět hotovo. Tak, v šesté úloze tady máme uh, přímá cesta z místa A do místa B měří 4 km. Přesně v polovině této trasy je místo S, to znamená vlastně od A do S, jsou to 2 km, stejně tak od S do B. Z místa A vystartovali současně tři kamarádi a za stejný čas dolali na této trase úseky různých délek. Jo, takže tady to trvalo stejně, jsou tady tři lidi. Sonja došla pěšky pouze do, do místa S, takže už jenom ty dva kilometry. Barbora doběhla až do místa B, takže ta ušla čtyři kilometry. A Karel na kole dojel nejprve do B, pak zpátky do A a nakonec se zamířil ještě do S. -ka. Tam dorazili za stejného okamžiku jako Suně. Každý se pohyboval tedy stálou rychlostí svojí. Jo? Tady je to dokonce nakresleno, jak to vypadá. A máme několik otázek. Máme určit, kolikrát větší byla rychlost Karla než Barbory. Tak, to znamená, pokud stejn, byl stejný čas, tak samozřejmě čím větší je rychlost, tak tím samozřejmě urazí větší tu dráhu. Jo, to znamená, že ve výsledku nám jde jenom o to, že čím je vlastně, můžu poměřovat vlastně vzdálenost s tou rychlostí, protože čas je stejný. Takže pokud teda kolikrát větší byla rychlost Karla, takže Karel, když vlastně ušel kolik? On šel od Ačka do Bčka, což jsou čtyři, potom z B zpátky do Ačka, což jsou další čtyři, a potom ještě do S, to znamená, to je celkem 10 km. To znamená, můžeme si napsat, že Karel ušel 10 km, nebo ujel 10 km. Ta Sonia, to je ta nejpomalejší, která šla tedy pěšky, tak ta má jenom dva kilásky. No a když se to ta tady ještě teda dopíšu, tak ještě ta Bára, Barbora, ta je z A do Bčka ta má 4 km. Tak a otázka je, kolikrát větší byla rychlost Karla než Barbory. Takže Karel, ten má 10 km, tomu odpovídající samozřejmě rychlost. Jak jsme říkali, můžu tady porovnávat i ty vzdálenosti, protože ten čas je stejný, takže by se nám to lehko. Můžu tady počítat s nimi s tou dráhou. Takže Karla společně s Barborou, takže Barbora má 4, takže 10 je vlastně nějaké číslo krát 4. A tím pádem to, ten koeficient, o kolikrát je větší ta rychlost toho Karla, můžu spočítat jako 10 lomeno 4, což můžu zkrátit na 5 polovin. A 5 polovin je 2,5 krát. 2,5 krát je větší ta rychlost toho Karla než té Barbory. Jo? To je první část. Druhé otázce je, kolik kilometrů od místa A byl vzdálen Karel v okamžiku, kdy Barbora míjela místo S. Tak, to znamená, že Barbora vlastně ušla 4 kilometry. To znamená, místo S míjela v polovině času. Jo? Takže tady vím, k té 6 dvojce, že máme polovina času a ten Karel v polovině času byl kde? No on vlastně má za sebou pět úseků, to víme, to znamená ve dvou a půl úsecích. Jo? To znamená dva úseky, to je na jednu stranu, v druhé, přesně v půlce tedy, bude v půlce toho času, bude přesně v polovině mezi S a B. -čkem. Jo? Protože on celkem urazí pět úseků, No, z Ačka do Bčka, pak zpátky do Ačka a do Ska, což je dohromady 10 km. Jeden úsek má 2 km, takže 5 úseků. No a přesně v polovině času tedy bude mít za sebou 2,5 úseků, což je přesně tedy polovina mezi Skem a Bčkem. Takže tady bude Karel, když teda bude tady v tomto místě Barbora. A otázka je, kolik kilometrů od místa A, v tom daném čase bude, no to jsou 2 km do SK a ještě kilometr tedy k tomu Karlovi. Takže celkem tedy 3 km. Jo? Pokud je nějaký zápis, tak možná třeba slovní zápis a pouze teda ta slovní odpověď, tam by to mělo stačit. Takže odpověď na 6 bude 3 km vzdálen od místa A. No a všestrojce kolik metrů od sebe byly vzdálení Karel s Barborou okamžiku, když Sonja urazila první 400 metrů? Takže Sonja urazila 2 km. To znamená, ptáme se na čas jedna, vlastně jedna pětina celkového toho času. že? Protože 400 metrů je vlastně pětina z 2 kilometrů. Takže ptáme se na jednu pětinu celkového času. A otázka je tedy, jak daleko byly od sebe vzdálení Karel s Barborou. Takže po pětině Karel urazil vlastně jeden úsek. Protože, jak jsme říkali, Karel m, má před sebou pět úseků. Takže Karel byl v tom okamžiku v bodě S. A druhá Barbora byla tedy v okamžiku jedné pětiny času, to znamená Barbora má 4 kilometry, takže ta má za sebou 4 pětiny toho kilometru, neboli 800 metrů. Takže abychom si to vyjádřili, Karel urazil v tom daném okamžiku 2000 metrů a Barbora pouze 800 metrů, takže vzdálení od sebe byly rozdíl samozřejmě těchto těch informací, to znamená 2000 minus 800, to znamená 1200 metrů. Jo? Takže při vzdálenosti 1200 metrů vlastně ta mm, Sonja má za sebou 400 metrů. Tak, podívejme se na další úlohu. Každý účastník soutěže mohl získat 0, 1, 2, 3 nebo 4 body. Výsledky jsou uvedené v tabulce. Tak my víme, že dívek, které získaly pouze jeden bod, bylo dvakrát více než dívek bez bodu. Takže když my vidíme, že dívek bez bodu bylo sedm, to je vlastně tady tahle ta tabulka, tady ten chlíbeček, tak dívek, které mají jeden bod, je dvakrát více, to znamená 7x2 je 14. Tak my máme vypočítat průměrný bodový zisk dívek. Takže vlastně aritmetický průměr. Takže my tady máme teda 0 dívek, nebo 7 dívek, které mají 0 bodů. K tomu máme 14 dívek, které mají 1 bod. K tomu máme tedy 4 dívky, které mají 2 body. Žádnou dívku se třemi body. A potom máme 5 dívek, které mají 4 body. Jo? Tak. A celkem tedy máme vlastně... Uh, kolik dívek, to musíme spočítat, 21, 25, 30 dívek, takže 30 krát a ten aritmetický průměr, který vlastně počítám, takže já se ho označím jako x. Takže 14 plus 8, tady máme nuly samé, takže plus 20 se rovná 30x, takže když to sečtu, tak máme 20 plus 20 je 40, se rovná 30x, a když vydělíme 30, tak x jsou potom 4 třetiny. Jo? Může určitě být takto zapsáno, to má průměrný počet bodový zisk je 4 třetiny. Jo? To má něco málo přes jeden bod. A v druhé otázce víme, že chlapců, kteří získali pouze jeden bod, bylo dvakrát více než chlapců bez bodu. Takže tady máme vlastně, nevíme, kolik chlapců bez bodu, tak já si označím třeba x. A chlapců, kteří měli e, teda jeden bod dvakrát více, to znamená 2x. Všichni chlapci dohromady získali v soutěži 36 bodů. Jo, to mám tady napsáno. Tak, máme určit průměrný bodový zisk chlapců. Takže zase, my víme, že máme nula chlapců, nebo máme nula bodů, pro x chlapců, potom máme jeden bod pro 2x chlapců, potom máme tedy dva body pro pět chlapců, k tomu tři body pro čtyři chlapce a čtyři body pro dva chlapce. Jo? A to je dohromady se vás těch 36, protože to je těch 36 bodů. Jo? Když tohoto všechno si vynásobím, mám 36 bodů. Takže takhle si spočítám z tohoto x, -ko. to znamená, mám 2x plus to je 10, plus 12 je 22, plus 8 je 30, se rovná 36. A to znamená, že 36 minus 30 je 6, děleno dvěma jsou 3. Takže když se to tady doplníme, tak x je 3, takže 0 bodů získali 3 chlapci a 1 bod získali získalo 6 chlapců. No a teď, tady máme spočítat ten aritmetický průměr, to znamená ten průměrný bodový zisk chlapců, tak už vlastně pracuju stejně jako předtím, to znamená vlastně počítám 3 x 0, jo, to znamená 0 plus 6 x 1 plus 2 x 5 plus 3 x 4 plus 4 x 2. To je tedy 36 Celkem těch chlapců máme, kolik vlastně, ne, ne 36, 36 je počet bodů, chlapců máme 3, plus 6 je 9, plus 5 je 14, plus 4 je uh, 18, plus 2 je 20, takže 20 krát x. Tak to počítám, takže 20, 30, 36 se rovná 20x, pak když vydělím 20, tak x je potom teda 36 20, tož což můžeme zkrátit určitě aspoň čtyřma na 9 pětin. Jo, to znamená 1,8. Takže průměrný bodový zisk chlapců je potom 1,8 trochu větší než u těch tívek. Jo? takže 9 pětin nebo taky 1,8. Jo? A úloha 7 je hotová. Tak podíváme se na další úlohu. A, b 1 c 1 to je tady tento, a AB2C2 jsou pravouhle. Společný vrchol A dělí úsečku B1 a B2 a C1, C2 ve stejném poměru 1 k 3. Jo, to znamená, že tady má jeden dílek, tohle jsou tři dílky, stejně tak to vypadá u toho Bčka. S tím, že úsečka A1, C1 měří 20 cm a B1 a C1 uh, měří 4 cm. Tak, máme vypočítat délku přepony ac 1 Takže já si to tady odmažu. Napíšeme si tady tu informaci, že vzdálenost C1, C2 je 20 cm. Takže toto je teda 20 a jelikož my víme, že je to rozděleno v poměru 1 k 3, takže celkem tady máme vlastně 4 díly, tak si můžu určit jeden ten díl. Jeden díl vlastně je 20 děleno 4, to znamená 5 cm. A tudíž víme, že vzdálenost C1A je 5 cm a vzdálenost AC2 je potom 15 cm. Jo? No a to je vlastně odpověď na první otázku, protože tady je otázka v centimetrech máme určit délku AC, AC1, a AC1 teda má 5 cm, to znamená první odpověď je 5 cm. Pak máme určit obvod toho menšího trojúhelníku, to znamená tomu máme vypočítané dvě strany, máme 4 a 5, a jelikož je to samozřejmě pravouhlý trojúhelník, tady 4 a tady 5, tak si můžeme pomocí Pythagorovy věty spočítat tu třetí stranu. Já jsem si označila jako x, takže x bude teda vlastně odmocněná přepona na druhou, takže 5 na druhou je 25, minus druhá odvěsna, to znamená 4 na druhou je 16. Takže to je odmocněná z 9, což jsou 3 cm. Takže ta třetí strana jsou 3 cm a tím pádem ten obvod bude 3 plus 4 plus 5, to znamená, to je 12 cm. Tak a pokud jde o obsah toho většího, tak to samozřejmě potřebujeme ještě ty zbylé dvě strany, protože my máme pouze tu přeponu v tom trouhelníku větším. No ale my víme, že jsou teda v tom daném poměru. To znamená, že když vím, že ta menší strana v tom trouhelníku a B1C1 má tři, takže to je jeden díl. Tak ty další tři díly, to znamená, když tři vynásobím třema, tak dostanu vlastně ten čtvrtý díl, to znamená ten, tu stranu AB2. To znamená, 3x3 tři tři je 9, to znamená, tato strana má 9 tohle víme, že je 15. A tu poslední bychom samozřejmě mohli taky spočítat pomocí Pythagorovy věty. A nebo zase víme, že 4 cm představují jeden díl. Já potřebuji 3 díly, to znamená 4 x 3 je 12. Jo, samozřejmě může být kontrola, že když si tedy umocním na druhou, ty odvěsny sečtuje, tak dostávám přeponu na druhou. Tak a otázka je na obsah toho trouhelníku, takže obsah toho trouhelníku je strana krát výška lomeno dvěma, takže v tomhle tom pravouhlém případě je to vlastně 9 krát 12 lomeno dvěma, takže 12 a 2 můžu zkrátit na 6 jednin, to ten obsah je teda 54 cm čtverečních. Jo a to je potom odpověď na poslední otázku. Tak, v úloze číslo 9 máme rysování. Máme tady bod A, což je vrchol rovnorameného pravouhlého trojúhelníku ABC, ten tu mám zadaný. Potom vím, že vrchol B tohoto trojúhelníku leží na polopřímce AX. Jo? A dále vím, že vrchol C je na přímce C. Tak a máme, máme teda pravý úhel, má být buď to u Ačka nebo u Bčka. Tak, a máme se strojit oba případy, že je u Ačka a potom, že je u B. Takže můžeme si to tady bokem črtnout. My víme, že bod C leží na přímce C. Když má být pravý úhel teda u toho C, pravý úhel toho A, tak teď C, když leží zde, tak vlastně udělám pouze kolmici, která teda bude procházet tím bodem A a tím se strojím vlastně ten trouhelník. No, abychom našli bod B, tak akorát potřebujeme vzdálenost AC, kterou si naneseme na tu polopřímku AX a tím najdu vlastně bod B. Tak, jak to bude vypadat v případě, že teda ten pravý úhel bude u B. Takže B já nemám. No, ale samozřejmě je to tedy trouhelník, který je rovnoramený a pravouhlý, to je důležité, že je i rovnoramený. Protože když si teda vybavím vlastnosti těchto trouhelníků, tak když mám tady pravý úhel, který má 90 stupňů, tak na ty zbývající dva úhly mi už připadá pouze 45 stupňů. No a toho my můžeme využít, protože když já mám teda bod A, vím teďka, že u toho bodu B, který nemám, bude pravý úhel, tak ale vím, že mám. Tady u toho áčka 45 stupňů, to znamená, když já si vezmu uhloměr, naměřím si 45 stupňů, udělám si teda rameno, tak samozřejmě tam, kde se mi protne tohleto rameno s tou přímkou C, tak nacházím bod C. Jo, to je jedna věc. No a když potom udělám kolmici, jo, nebo samozřejmě, zase uměr, udělám kolmici, tak budu mít ten trouhelník, který bude určitě pravouhlý a můžeme si teda ověřit, že bude i rovno ramený. Tak, no a tím bude úloha hotová. Takže stačí si to jenom narýsovat. To znamená, vezmu si pravítko, kolmici provedu teda, to znamená, udělám si kolmici a najdu tím bod C, tam, kde se mi protne, teda ta přímka C s tím, mojí kolmicí. Nanesu si teda vzdálenost AC, jo, najdu si tím pádem bod B. No a když to spojím, tak získáváme ten rovnoramenný pravouhlý trojúhelník. Takže to je ta první možnost, to je 9,1. A v druhé úloze, jak jsme říkali, Potřebujeme tedy ty úhly, takže já si vezmu jinou barvu, aby to bylo viditelné. To znamená úhloměr, úhel 45 stupňů, jo, protáhnu to, musím možná červenou, ať to na té modré vidět, protáhnu to teda až k té přímce C, tím najdu vrchol C. No a já chci pravý úhel u B, to znamená vedu kolmici k té AX, abychom tady opravdu měli ten pravý úhel a tím najdu ten druhý trojúhelník. Když to spojím, tak tady ho mám. Takže to je 9, úloha 9 vlastně celá. Tak, v úloze 10 máme opět rýsování. Víme, že v rovině leží tři různé body A, M, N, s tím, že bod A je vrchol rovnoběžníků ABCD. Bod M leží uvnitř strany AB, to znamená, když spojím AM a protáhnu, tak mám část určitě té strany AB. Dále vím, že bod N leží uvnitř AAD, to znamená, zase úplně stejně můžu protáhnout a tady někde bude AD. A vím, že výška na stranu AB je 5 cm. No, to znamená, že já si udělám rovnoběžku s tou AM, zatím polopřímkou, ve vzdálenosti 5 cm. Jo, a tím teda, vlastně, když to tady dělám si tu rovnoběžku, tak tím určitě já vlastně najdu bod D. Jo, takhle, jednoduše. No, tím vlastně nacházím tady určitě i e, nějakou polopřímku, na které bude ležet i bod C. Jo, to je taky důležité. No a dále víme, že vrchol D má od vrcholu A i B stejnou vzdálenost. Takže to je ještě poslední věc k tomu, abychom našli samozřejmě bod C. Takže bod D má stejnou vzdálenost od A i od B. Takže teď ještě musíme vzít kružítko a udělat si kružnici, to znamená kružnici e, o poloměru AD, takto, a tím najít bod B, protože, jak je řečeno, vzdálenost AB je od D stejná. No a když se nám to takto podaří, tak už můžu dělat jenom rovnoběžku, která teda prochází bodem B, jo, a ta přímka, teda, kterou vytvářím, je rovnoběžná s tou AD a tím najdu bod C. No a toto je ten rovnoběžník, který po nás chtěli. Jo? Tak, hotovo. Já myslím, že takovýto popis při tom rýsování je v celku jasný a můžeme se podívat dál. Tak, jedenáctá úloha. V knihovně je 480 knih psaných česky. Jo? takže 480 je česky. Zbývající 40% je cizojazyčních, to znamená, že 480 je vlastně 60% všech knih. Potom máme cizojazyčné, těch je 40%. Jo? Tak z cizojazyčných, tak to je něco podobného, jak včera byly ty pole a louky, když se tak jako na to podívám. Takže v cizojazyčných je jedna osmina psaná německy. Takže německy, německy, je vlastně 1 osmina ze 40%. Tože že vlastně 40 děleno 8, to je 5%. Jo? Kdybychom si to chtěli takto vyjádřit, ono se nám to určitě bude hodit. No a potom e, víme, že zbytek tedy je psán anglicky. Jo? takže těch zbývajících teda vlastně 7 osmin neboli 35% knih je psáno anglicky. To bychom si tady mohli taky napsat že anglicky je potom ten zbytek, to znamená 35%. Tak, a teď tady mám několik otázek. Otázka je, jestli v knihově je méně než 300 cizojazyčních knih. Takže my víme, že 480 je vlastně 60% ze všech knih, to znamená, že to je vlastně 0,6x. jo, 60% ze všech, kde x jsou teda všechny knihy, tak to je vlastně těch 480. To znamená, když já budu chtít spočítat uh, ty všechny knihy, tak 480 vydělím 0,6. Jo, to znamená 480 děleno 0,6, což je vlastně to samé jako 4800 děleno 6, což je 800. Takže už víme, že máme všech knih 800. A otázka je na ty tiszojazyčné, to znamená potřebuji spočítat 40% z těch 800. Takže počítám vlastně 0,4 800, no a to je vlastně 320, jo. Takže odpověď na první otázku, jestli jich je méně než 300, není, je 320, proto první odpověď je ne. V druhé části máme, určitě si v knihovně tvoří německy psané knihy 5%. No to jsme si tady už vlastně napsali, takže víme, že ano. A v třetí otázka, otázka je, jestli knihovně je 280 knih psaných anglicky. Takže anglicky víme, že máme 35%, to znamená, to je 0,35 krát všechny knihy, těch víme, že je 800, takže když vynásobím 0,35 krát 800, Jo, to znamená, to je nějakých 280 no přesně. Tak ano, odpověď na poslední otázku je. Ano, opravdu je 280 knih psaných anglicky. Jo, to jsem se i vypočítala bokem, to je vlastně 240 plus 40 proto 280. Jo? Když se mě něko zajímal, jak jsem to tak rychle spočítala, tak máme tedy ty knihy anglické. Tak, podíváme se na úlohu číslo 12. Máme tady úhly zase. V rovině leží rovnoramený lichoběžník, jo, je rovnoramený, to je zase důležité, třeba si pořádně to přečíst, se základnou AB a rovnostraný trohelník BEC, jo, rovnostraný. Tak, jaká je velikost úhlu Φ? Tak, jelikož je to teda rovnoramený lichoběžník, tak úhel, co je zde, což si můžu spočítat, to je 180 minus 65, to znamená 115 tak ten úhel je i zde, že jo? jo? Tak, to znamená, to je první věc. To znamená, mám tady úhly, které mají 115 stupňů. Takže když teda uh, potřebuji pracovat s tím lichoběžníkem, ten budu určitě potřeba, protože se potřebuju dostat k tomu úhlu f, tak vím, že součet vnitřních úhlů v tom lichoběžníku, to znamená, když se označím třeba jako alfu, tady alfu, je uh, 360 stupňů, to znamená, mám tu dvě alfy a mám tu dvakrát 115 stupňů a tohle to je 360 stupňů. Takže znamená 2 alfy plus 230 stupňů je 360, to znamená 2 alfy je 130 stupňů a alfa je potom tím pádem 65 stupňů. Tak a potom tady mám ten rovnostranný trojhelník. Samozřejmě rovnostranný trojhelník má všechny vnitřní úhly tím pádem stejně dlouhé, velké, tak, to znamená, tady máme 60 všude. Jo, tady, tady jako rovnoměrně se podělí ten trojúhelník o ty úhly. A jelikož potom ten úhel, který tady mám vyznačený, je úhel přímý, to znamená součet těch, nebo součet těch úhlů alfa plus 60 plus to fi, které hledá, musí být 180 tak v tom případě musí platit, že 65 plus 60 plus to φ je 180. Jo? To znamená φ potom bude vlastně 180 minus 125, to znamená 55 stupňů. Jo? To znamená 12 bude za D. Tak, podívejme se na další úlohu. Máme tady valcovací stroj, který se pohyboval v přímém směru vpřed. Jeho přední rotační válec vykonal při tomto pohybu 200 otáček. Přední rotační válec má průměr podstavy 0,5 m a zanechává za sebou uvalcovaný pás široký 0,8 m. Tak máme vypočítat v metrech čtverečních uvalcovaný přední, kolik uvalcoval ten přední rotační válec. Takže ve výsledku mi jde o to určit uh, vlastně plochu, Kterou teda ten válec uválcoval, s tím, že jedna strana té plochy, což bude vlastně obdélník, bude těch 0,8, to je vlastně uh, ten pás, a druhý, druhá to bude vlastně dáno uh, tím, kolikrát se ten válec otočí. To znamená, máme tady 200 otáček, takže 200 krát, a jedna ta otočka, to bude vlastně vlastně ten obvod toho válce, to znamená obvod uh, kruhu. Jo. Takže my musíme spočítat ten obvod toho kruhu. To znamená, to je vlastně pi krát d, když už tady ten průměr máme, takže pi krát d. S tím, že pi teda 3,14 a d máme těch 0,5. Takže 3,14 x 0,5 to je 1,57. Máme v metrech. No, a my to máme 200 krát, protože máme 200 otáček, takže toto je třeba vynásobit dvou, dvou, dvěma masty. Takže když to vynásobím asi dvěma, tak mám 3,14 a ještě krát 100, takže to máme vlastně 314. To je 314, máme to v těch metrech. No, a potom ten obsah, který chci spočítat, to bude akorát 314 krát těch 0,8. Jo? Zase, když se mi to chce, nechce jakoby takhle úplně šíleně počítat, tak můžu využít toho, že si to můžu převést na mm, zlomky, jo? a nebo prostě počítám si to pod sebou, záleží, jak mi to vyhovuje. Dostaneme se na 251 Máme to zaokrouhlit na celé metry, takže 251 metrů čtverečních. Jo? A to je potom za B. Takže 13 je odpověď za B. Tak, v úloze 14 máme. Ve třídě 9 a je počet dívek o 4 větší než počet chlapců. Takže dívky si označíme jako D, a chlapci jsou H, s tím, že chlapců vím, že je teda o 4 méně. Jo, to znamená, že dívky minus 4 jsou chlapci. Já můžeme označit takto. A víme, že na exkurzi se přihlásila čtvrtina dívek a polovina chlapců. Takže exkurze jsou dívky lomeno čtyřma a k tomu chlapci. To znamená chlapci, polovina z nich, takže chlapci děleno dvěma. No a dále víme, že mezi žáky, kteří se přihlásili na exkurzi, bylo dívek o dvě méně než chlapců. Takže dívkám musím přičíst dvě, aby se to rovnalo těm chlapcům, kteří se přihlásili. No a my máme neznámou D, o, teda označit jako dívky, což jsem udělala, a ze které rovnice vze souladu se zadáním určit počet dívek. Takže to, co tady vlastně mám, tak ještě potřebuji tam mít pouze dívky. Takže ještě ty chlapce, nahradit těmi dívky, dívkami minus 4. Takže bude to D lomeno 4 plus 2 se rovná a místo chlapců píšu D minus 4 lomeno 2. No a teď jenom vybrat tu správnou možnost, což je tady vidíme za D. Jo? No a máme hotovo. Tak v úloze číslo 15 máme tři sloupy, a ty jsou uchyceny lany, jak je nakresleno na obrázku. S tím, že délka lana mezi dvěma sloupy je vždy o 20% větší než vzdálenost těchto sloupů. Jo? Tak, máme určit několik tady věcí. Víme, že vzdálenost sloup mezi Ačkem a B je 20 metrů, to tam je napsáno, a délka lana mezi Ačkem a Cčkem je 36 metrů. Tak, vzdálenost BC je o 20% menší než vzdálenost AB. Tak to je první informace, kterou tady máme, že vzdálenost mezi BC je o 20% menší. To znamená, že tohleto musíme, máme tady těch 20 metrů, jo, tohleto je vlastně 100% a já potřebuju o 20% méně, takže 10% z 20 by byly 2, já chci 20%, to znamená 4 dolů. Takže vzdálenost BC je 16 nevím, centimetrů, ale metrů. Jo? Takže ještě jednou, 20 metrů je 100%, já chci o 20% méně, takže musím odečíst těch 20%, takže odečíst 4 metry, takže vzdálenost BC je 16. A teďka máme tady, jaká je vzdálenost mezi Ačkem a Bčkem, e, mezi sloupy, mezi sloupy Ačkem a Bčkem, délka lana, takže 15 je otázka na délka, délku lana. Takže když já vím, že vždycky je ta vzdálenost o 20% větší, to znamená 100% je 20 metrů, tak o 20% více, takže 120% je pro mě x metrů. Takže samozřejmě čím víc metrů, tím víc procent. Takže x lomeno 20 je potom 120 děleno takže x je potom tedy 120 děleno stem krát 20, takže můžu si to tady zkrátit. To je jedna pětina, jo, a počítám vlastně jenom 120 děleno 5, což je tedy 24. Takže odpověď na první otázku je za C. Potom, jaká je vzdálenost sloupů A, A, C? Jo, takže teď potřebuji tentokrát tu vzdálenost dole, to znamená, zase víme, že tam je 20% větší, to znamená, že 36 metrů představuje 120%. A já chci spočítat 100%. Jo, protože to je o těch, o těch 20% větší. Takže toto je tentokrát x. Samozřejmě, opět přímá uměra. Takže x lomeno 36 se rovná 100 lomeno 120. Takže tentokrát tady vlastně spočítám 100 děleno 120 krát 36. Můžu zkrátit vlastně 36 a 12. Takže 36 a 12 na 3 jediny. Takže mi tady zůstane vlastně desítka. A stovku zkrátit s desítkou, že jo. Takže budu mít vlastně 10 krát 3, což je 30 máme to v metrech. A 30 metrů to je odpověď za E. No a v poslední části máme, jaká je délka lana mezi B a C. Takže my jsme si spočetli, že mezi B a C je to 16 metrů, takže 16 metrů představuje 100%. A my potřebujeme zase těch 120%. Jo, takže samozřejmě zase přímá uměra. Takže x lomeno 16 je tedy 120 děleno stem. Jo, takže budu mít zase vlastně 1,2 krát 16, což je 19, to z toho vyplývá, protože samozřejmě se nerovná, 19,2 metrů je potom ta vzdálenost. 19,2 metrů je za A. Jo? A úloha 15 máme teda hotovo. Tak a podíváme se na poslední úlohu. Máme tady čtverec, který má obvod 60 cm. Každý další čtverec je sestaven z několika shodných obdelníků a zase ten každý obdelník má obvod 60 cm. Tak, druhý čtverec je sestaven ze dvou schodných obdelníků, třetí ze tří shodných obdelníků, menší uších samozřejmě a tak dále. Máme vypočítat centimetre v centimetrech délku strany třetího čtverce. Tak, takže my tedy víme, že obvod vždycky toho obdélníku je 60. Jo? To znamená, dokola je to 60. možná ty strany jsou stejně dlouhé, kdybychom je označili jako AB, AB, tak určitě víme, že teda, že A plus B je polovina ze 60, takže 30. Tak, to znamená, my máme vypočítat délku strany třetího čtverce. To znamená A plus B, takže můžeme říct, že toto Dohromady je 30, potom, že toto dohromady je 30. No, když se na to podíváme, tak ještě tu mám jednu stranu a ten stejný kousek, takže to je taky 30. No, takže vlastně obvod toho útvaru, no, obvod toho třetího čtverce je 3 30 takže 90 cm, jo. A když já mám spočítat délku strany, takže A, si označím, tak je to vlastně samozřejmě 90 děleno 4, protože je to čtverec, takže 90 děleno 4, což je 22,5 cm. Takže to je odpověď na první otázku, Délka strany toho čtverce 22,5 cm. V druhém případě máme vypočítat v obvod devátého čtverce. Takže když teda můžu mít tady ten čtverec, budu mít devátý, to znamená, když si to ten každý ten obdélník rozdělím ještě dvěma úsečkama, tak vlastně si můžu představit, že mám těch, ten čtverec ten devátý, jo, že se vlastně jako každý ten obdélník ještě rozdělím na další, takže mám z každého obdélníku tři, takže mám devět těch obdélníků a tohle to je teda ten devátý čtverec v tom případě a já chci jeho obvod. Takže já to udělám vlastně úplně stejně, zase si tam e, zakreslím začr e, takhle ten jednu stranu, to je zase těch 30, zase tady budu mít 30 a když si vezmu tu vrchní a se spodku ještě jeden kousek, tak mám dalších 30. Takže to mám zase 90 cm obvod a k tomu ještě budeme přidávat nějaké kousky. Protože mě vlastně tady zůstalo ještě 6 dílků, já musím přidat 6 dílků. A kolik je vlastně ten celek těch 30 cm? Pro 30 cm potřebuju vlastně celou stranu, což je vlastně 9 dílků, protože ta strana se dá rozdělit na 9 dílků, a k tomu ještě jeden. Takže mě zůstalo vlastně 6 z 10, a s tím, že jedna strana má 30, takže 6 10 x 30 bude potom délka která mi zůstala, jo, kterou mi ještě chybí započítat, taky samozřejmě v centimetrech. Takže to bude 90 plus, když si to můžu zkrátit na tři jedniny, takže 90 plus 18, což je 108 cm. A to je ta druhá část. No a v třetí úloze máme určit, určité kolikátý čtverec má stranu délky 28. Takže jestliže je strana 28, já chci samozřejmě ten obvod, protože já s ním tady pracuju, takže 4x28 to je 112 a 112 má být zase. Vlastně tam potřebuju 3x ten obvod, to znamená 3 x 3090 a k tomu budeme přidávat kolik. No v čitateli budu mít ty dílky, co mi zůstanou, to nevím, kolik jich bude, těch bude x, a ve budu mít vlastně tři, které do, tři, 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 který zmizí, a jeden, který ještě potřebuju, jo? protože vlastně tři jsou z těch, do těch 90, a jeden, který já potřebuju, abychom zase měli těch 30 cm. Proto ve tady budu mít vlastně x plus 4. To celé vynásobím 30 a mám rovnici pro x, kde x je teda počet bílých nebo počet dílků, které mi zůstanou. Takže já vlastně řeším tuhleto rovnici, takže já si můžu tu 90 odečít z co 112, což je, 100, což je 22, takže budu mi 22 se rovná, budu mi tady 30 krát x lomeno x plus 4, vynásobím si x plus 4 a budeme mít teda 22x plus 88 se rovná 30x, to znamená 8x se rovná 88 a tím pádem x je 11, takže jsme vlastně určili, kolik dílku nám zůstane. S tím, že když přidám ty tři dílky, které mám tady dole, tak budu mít 14 dílků. 14 dílků znamená 14. čtverec. Jo. Takže 14. čtverec mě pak odpoví na tu poslední otázku. Tak, doufám, že se vám video líbilo, že jste si nazbírali hromadu podíků z tohoto druhého termínu. Určitě budeme rádi za like, po případě komentář, pokud máte nějaké dotazy. Samozřejmě určitě i sdílení, ať se to dostane co, mezi co nejvíce lidí. A určitě náš kanál odebírejte, protože se vám bude hodit i na střední školu, po případě i dále. A budeme se na vás těšit u dalších videí.